Já jsem Petra a zabývám se tvorbou osvětových videí, které by vám měly přiblížit život osob s nějakým postižením. A to především z pohledu vzájemné komunikace. Dnes si budeme povídat s Dominikem, který má Tourettův syndrom. Dominiku, mohl bys nám říct něco ke své diagnóze? Pro ty, kteří vůbec neví a nikdy neslyšeli pojem Tourettův syndrom? Máte vlastně více možností. Ty záškuby, někdo třeba vykřikuje sprostý slova, někdo třeba jakoby podupává, někdo tleská, prostě jsou různý, jakoby, jak bych to řekl. Příznaky, no. Kdy se to u tebe poprvé objevilo? V 7 letech, se to poprvé vlastně nějak, jakoby nikdo nevěděl, co to je nejdřív. A pak nějak v 8 letech už si to vlastně nějak jakoby diagnostikovalo. Je to ten Tourettův syndrom. A jaké byly tvoje první příznaky? Taky jakoby pokašlávání, jakoby. A v průběhu tvého života se nějak ty příznaky měnily? V průběhu vlastně potleská, dupat, vykřikovat nějaký prostě slova a bylo to taky dost nepříjemný, když jsem třeba jel v metru nebo v nějakým prostředku dopravním. A co třeba za slova si tak vykřikoval, vzpomeneš si? No, tak různý třeba prostý slova, který jsem nechtěl vůbec vykřikovat, který byl dost nepříjemný potom i pro mě, i pro tu veřejnost určitě, no. A teď už ty slova nevykřikuješ? Už ne, teď už mám různý jakoby to podupávání, nějaký to tleskání prostě, no. Nebo jednou se měl, že jsem se prostě musel třeba bouchat hlavou takový jakoby vozeď, což bylo taky dost nepříjemný. Poznáš na sobě, že to teďkom zrovna na tebe přijde? Jo, právě, že to poznám, že už vlastně vím, že už ten mozek to prostě už to zareaguje prostě na ten tík a já to vlastně musím vlastně ten pohyb nebo to tlesknutí udělat prostě. No. Když to prostě neudělám, tak třeba se mi to pak ještě nezhorší, ale že, jak bych to řekl, prostě, že to musím pak udělat víckrát za sebou, nebo prostě je to třeba na pár vteřin jakoby zadržím díl než normálně, ale potom to musím udělat jakoby víckrát. A jak se na tebe jako dívali lidi kolem, když si třeba vykřikl nějaké sprosté slovo? No, otáčeli se po mně a prostě, nevím, říkal jsem si, co si asi o mě mysleli a tak. A vysvětloval jsi jim to někdy? Právě, že ne, to jsem byl taky jakoby menší a prostě radši jsem odešel, nebo prostě styděl jsem se za to, no. A jak to máš teďkom? Stydíš se za to, nebo už se s tím srovnal? No, už jsem se s tím jakž tak srovnal, ale no, nejde to vlastně vylečit, no. Není žádný jakoby prášek, nebo tak, jde to jenom vlastně sklidnit nějakýma psychiatrickýma lékama. Jak ty léky působí na tebe? Že mi to spíš jakoby mělo jakoby unavit a tím jakoby unaví celý jakoby organismus. A ten mozek je takový jakoby zpomalnější a ten prostě vlastně se uklidní to tělo vlastně a ty díky s tím. No, mám méně energie, to taky no, protože kdybych třeba nebral prášky, tak ty tíky mám horší a hlavně bych byl víc jakoby hyperaktivní, co mám svoji hyperaktivitu, no. A jak to brali třeba tvoji spolužáci ve škole? Věděli o tom, že máš Tourettův syndrom? Jo, věděli, ale třeba se mi posmívali a tak. Jo.
napodobovali mě Mhm. a takové věci, no. Když třeba máma šla do práce, tak jsem třeba si někdy řekl, že do té školy třeba nepůjdu, no. Mhm. Mhm. V jakou chvíli jsi začal chodit k paní logopedce? Tady jsem začal chodit vlastně nějak půl roku po hospitalizaci. Mhm. A co tak děláte na logopedii s paní logopedkou? Třeba trénujeme různý slova nebo ty na paměť, jakoby, Mhm. Jak bys si spřál, aby lidé reagovali na tvoje díky? no tak aby reagovat, tak prostě jako, že jsem nemocný a aspoň se prostě mi neposmívá, nebo aspoň po mě to jich nekoukali prostě, no. Je to taky špatný, no, když po někom někdo kouká a je nemocný, prostě a nemůže za to, ten člověk se pak cítí jakoby takový, jak bych to řekl, odsouzený prostě, jakože si myslí, že si lidi myslí, že prostě nepatří do kolektivu a tak. Mhm. Co tě baví dělat ve tvém volném čase? Tak sport je různý. Jo? Sprint na dálku, potom fotbal, Mhm. no, florbal, taky jde sport, no. Mhm. Setkal ses někdy s někým, kdo měl taky Tourettův syndrom? Ty. Právě, že asi ještě ne, no. Ještě ne? Nikdy. A máš třeba nějaké kamarády, se kterými se o tom můžeš bavit? Jo, mám kamaráda. A ti to berou, jak to berou oni? No, tak kamarád už mě zná dlouho. A vlastně je mu jedno vlastně, jaký jsem, protože mě bere, jakýho jsem, no. Tak Dominiku, já ti moc děkuju za rozhovor. Jo, děkuju.